připravený, jo? Ahoj, my vás vítáme na dalším výletu s naším týmem, tak děti kam? Dneska jsme se vydali do hvězdárny, nicméně musíme říct, že jsme se primárně nevydali pozorovat hvězdy. My jsme totiž šli zkoumat, co dělá dusík. Zajdete s rodičema do obchodu a koupíte si balení bramburků. Pak ty bramburky otevřete a to, co půjde z těch bramburků, to je dusík. Dusík byl studený. Ten dusík měl -200. Můj názor je takový, že ten tekutý dusík vlastně na hvězdárnu patří. Protože kde jinde byste se setkali s takovouhle show? To udělá každá rozbitá žárovka. Ten dusík a i ta astronomie, astrofyzika, to se moc na těch základních a středních školách nevyučuje. Stanete se k mechanice třeba. Pakliže je tady někdo, kdo je schopen pochopit velikost vesmíru, a nejen pochopit, to skutečné pochopení vychází z toho, že člověk je schopný to předat, tak pak je schopný pochopit i nějaké mikromolekulární jevy, například co se toho dusíku týče. Mně se tady nejvíc líbily ty pokusy. Myslím, že je to pro starší děti, protože sice už mi je 10, ale myslím, že je to ještě pro starší, třeba tak pro 12-letý. To je důvod, proč máme otevřený okno. 1 litr tady toho tekutýho dusíku se velmi snadno změní v 900 litrů plynýho dusíku. Já jsem si zapamatovala to, když dám nafouknutý zauzlovaný balónek, tak ho dáte do misky a vezmete si to ten dusík, tak vám vlastně splaskne a když si ho vezmete do rukou, tak se vám zase nafoukne, ale zůstane v tom tekutina. Kdyby to mohl být nějaký oxid uhličitý, jo? A teďka ta kapalina se nám postupně změní v plyn a zmizne, jo? Já jsem se taky zapamatovala to s tím balónkem. Terko, mě by zajímalo, jestli víš, co je Leidenfrostův jev. No tak zcela 100%, že jo. To je přece to, že se ti vytvoří taková vrstvička kyslíku, po který ti vlastně jako stejká ten dusík a tím pádem tě to nepopálí kůži. Ale pozor, dobře ty. A suchá je, že jo, teďka. Či jo. U nás na hvězdárně ty typická návštěva vypadá tak, že návštěvník vejde, koupí si lístek a zamíří po schodech nahoru. Je tady výstavka historická, experimentální a pak čistě astronomická. Pak jsou tady dvě kopule a k tomu jsou ty průvodce. Oni vědí, jak manipulovat s tím dalekolem, vědí, co je na té obloze a ukážou vám přes den třeba Venuši, sluneční skvrny, v noci hvězdokupu, galaxii, záleží na tom, jaké je roční období. A když nechcete jenom běžnou prohlídku, tak můžete zajít i na nějaký pořad nebo přednášku. Pořady tady máme pro děti od 5 let až po dospělé. Jo, děje se ten samý jev, jenom rychlejš. Určitě se s dětmi, ať už na show s kapalným dusíkem, nebo na jiné aktivity, které tady můžete ve Štefánikově hvězdárně zažít, přijďte podívat, stojí to za to. Asi vám doporučíme, abyste se nejlíp podívali na úplně všechny informace na internetových stránkách. www.planetum.cz Příště se zase budeme koukat někde jinde na něco jiného, ale doufám, že vy se přijdete podívat sem. Ahoj! Ahoj! A mě by zajímalo, Terko, co ty jsi měla z fyziky? Takhle, já jsem z fyziky vlastně neměla jako úplně špatný známky, akorát já jsem strašně ráda, že jsem z ní nematurovala. A že pan profesor Winkler a pan profesor Kvíz byli vždycky tak ochotní, že mě nechali jako projít dál a že už tu fyziku teď vlastně můžu jakoby jenom sledovat zpovzdálí a že už se jí nevěnuju. Děkuju. Já bych
zamávala na Gymnázium nad Álií, kde mě nechali prolézt z fyziky a pochopili, že to není úplně cesta, kterou já povedu, protože vodiče ani polovodiče, to rozhodně nebylo jaksi moje šále kávy. Každopádně jsem dneska skončila na Hvězdárně s kapelným Dusíkem.